A jo, sorry Majku, ty to vlastně znáš, ty pavouku k snídaní. Kubo, ale mě se to teďka vypnulo, víš? Takže nevím, jestli tam bude. Kurva. Když tak tam napíšu přestávka. No tak to řekni znova. Co? Tak to řekni znova, co máš v tom řízku. V řízku mám pavouka. Fuj! S ním Hele, ho. vidím pavouka, jdu ho zabít. A S dva? ním. Hele, pavouk. Hej, je dobrý, ale trochu to křupe. Aha, vlastně Majku, ty to víš, ty ho jíš každý den k snídaní. Ne, jeho jim k večeři. K snídaní mi by z toho bylo špatně a poblil by jsem naši učitelku. No tak to by ti všichni poděkovali. By si byl hrdina. Až tak. Kámo. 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 Dusím se. Nevypadá to. V Minecraftu, ty hovado. Aha jo. Brkáš teď do mikrofonu jak hulovat. Spadlo ti to, máchele, co jsi udělal ty prášile? Já se Sere mě ten diakrump. Přijdi já prdel. napít, tak mluv teďka chvilku ty. A co mám sakra říkat? Majko pije chcánky, chutnají mu jak domácí srážky. Spadl jsem někam do prdele, nevím kam. Ne, já piju hanácku. Reklama! Ne, já jsem jenom řekl, že piju. To by jsem musel říkat. Hanácka je taková štýl. Reklama! To bylo jenom to, jakože jsem předváděl reklamu. Ale reklamu. Reklama. A však my teďka děláme taky reklamu. Reklama! My děláme reklamu na sebe, na náš channel. Reklama na reklamu. A hindi. To si zajebal. Hele, vlk, jdu ho zabít. Už to si pojeb. Majku, pojď má join. Jo. Jdu tankovat. Jo, to je nejlepší tank. Kde jsi? Jo, tu jsi. Já už jsem v maj... No, Hej, kam? Já znám asi Knighta. On má damage. Tak tě zase nevidím. Jdem, klikni na to. Už tak, já už tě vidím. Mám si to ve enchant, já si to nebudu enchantit, to je Ne. škoda. No. Bacha. Hej kámo, rozdali jste potom se mnou o výhru, protože jako... Já tady dlouho... Hej, cože? To je. Jo, se jste nezdělí. To nic. Fajn, jak chceš, já ti taky na tom serveru nic nedám. Jo, nezdělím se s tebou. Já si myslím, protože jako já nemám fly, vole. Já nemůžu vletět až někam do prdele. Ale dám ti maximálně ty kosti, co mi dáš. Ty vole. No tak kosti si políp. Kosti mi poje v píču. Co? Zavři dveře, segra. Víš, co mi dlužíš? S kostmi mi poje píp. Fuck, ledový creeper! Zavři nebo... To není ledový creeper. Do něho uhodil blesk a on je silně... Ne, to vyhodilo! Ne, nevyhodil. Sdělím. Umřeli jsme, co dostal? Jako... Jako a pavučinu. No, tak to si polí, ať to si polí. Majo in. Já jdu za tanka. Já jdu za archera. Aha, podívej se, co máš za benko. Já jdu za chemistra. Ten nefunguje, to jsem měl. Ale já jdu zkusit toho, vole. Píč, a to archera. Ten má silný jenom toho luka, vole. To je jedno, pičo. Oh. Za tebou byl takový game, vole, ty si jde. Hele, vochočený čoko. Čik to je? To je moje, já jsem archer. No a co? Ne, počkej, on je můj. Au. Ne, on je tvůj. On kouše toho kostlivce. Hej, tak to je hafo. On ho kousal. Dívej. Umřeš. Ach jo. Pavouk! Ty vole! Co je? Už jsem. Jsem dít. Jsem týdít. Tak mám tady počkat, co do nej... Ne, to bych jsem podváděl.
Ty vole, dívej se, bum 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 bum. Bum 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 bum. Zabiju tě, děvko! Hej jo, počkej tam do nejvyšší vlny, jak dostaneš dia. Dia nedostaneš. Škoda. Tak dia věci. Tak já tady Mohli teda by- Ty tady vole, po mně jdou ty blazové. Hej, oni mi sežrali torčku. Mě prostě mě jsem od sebe prostě mizil věci z inventářu. Někde jsem tam viděl slajma. Takže admine, jestli se na to díváš, tak okamžitě napiš, co to je, jo, laskavě. Jako, U tebe má nějaký admin ten odběr? ne. Škoda. Ty by měl Jury, kámo. Hej, ale mě prostě fakt sama od sebe zmizela torčka a předtím ten... Kolikátým jsem levelu? 7. Já už jdu umřít, mě to tady nebaví. Ne, já počkám na toho 10. na toho pidi pavouka, já už musím zabít. Ty Já vole, jsem tam- mě viděli zase ty blazové. Hej, kam umírají ti psy? No a, ten není můj, ten je tvůj. Fuck! Fuu. Vlna 9, kámo. Hele, level 9. Teď ti říkám, kámo, vlna 9. Hele, level 9. Umřel ti, jo! Level 10, tak kde jsi ty malý šmejde? Jo, tady je. On spadnul do lávy, to je blbeček. Porazil ho. Ale on tam spadnul sám. Ale porazil ho, to se počítá jako tvé to. Musím zabít. Dívej se, jak No. zabiju. Že seš. Jako. Tam v té hromadě někdo zakopaný, mezi těma Jo, umřel jsem. Mám 8 goldů. Na, toto ti dám, toto ti dám, toto... Já házím ti to? Ne, Tak ono to mizí, když to vyhazuju. tak to je, nemizí to až to, tak teď ti dám Knajga. Mám damage. Za koho jdeš, chemistra? Ne, já si dám taky toho knajda. 3, 2, teď! A já teďka nebudu, ty vole oheň. Já teďka nebudu lítat. Tak to nebude žádná prdel. Hej, chceš něco ukázat? Co? Dívej, já umřu a dívej se, já se tady objevím, jo? Fuck. Dej. Lol. Tak sleduj, jak to budu úplně killit. Aha, Úplně... hej, já jsem našel mob a jednu dvě, jo? Hej kámo, natáčej mě, jak to úplně killím. A já Točíš? já tam, jo, počkej, já ti tady. Já tam nemůžu, ty vole. Já jsem tam odešel. Počkej, možná. Vole, proč ty creepsy bouchají, když jsou 10 Jo, jsem let? tady zase, počkej, kde jsi, jo, tady jsi, no. Pojď. Bang. Bacha, co to je ti vylepšení. Půjdem do katakomb. Iču. Jdem do katakomb. Ne, Katakom. počkej, musíš napsat ma, le, a v. No, je to v piči. Var. Počkej, Katakom. Va. O. Katakom. Zogu, ty děvko. a jo, tady jsi. Jdem tam. Jo, hej, no tam běž, tam. A přeskoč tu tyhle a pojď. Aha, pavouk. Je, pavouček. Ty vole, fuj. Ty vole, kolik jich tady je? OMG. WTF. Tak čau. Slepá. Ej, vole, máš tu tou golozňu. No ty taky, vole. Bo kolik jsi level? 10. Já 3. Ty jsi žutej celý, kámo. Jdem sem zase do těch tajných chodeb. Jdeš? Tak nás veď. Já ti budu bacha, já ti budu natáčet, jak je zabiješ. No ty vole, to mě fakt pomůžeš. Tak já budu občas zabíjet taky, ale jen občas. Hele, tým já se zombíků. Bacha. Hej,
oni se spavnuli z toho, ze spavnu na skeletony. Hej, No. jak jsi mi utekl?